Takže dneska vás prosím lidi vítám u nového mini videjka nebo shortu, to je jedno. Prosím lidi, dejte těch posledních 10 odběratelů, protože abych mohl streamovat, bude streamování bravka a takhle, protože potřebuju posledních 10 odběratelů do 50 odběratelů a pak už budou hype na streamu a takhle. Takže já vám tady ukážu nějakých pár hezkých obrázků na televizi. Si to vidíte? Si to vůbec vidíte? Trochu. No a lidi, takže to bude všechno a k narozkám dostanu Pokémony, takže otevřu nějaký Elite Trainer box. Mimochodem, sorry lidi, nenatočil jsem na video, jako jsem odevíral tenhle. Odevíral jsem tenhle Elite Trainer box. Čekajte, já jdu k televizi, abyste to viděli. Tady tenhle Pokémon Go. A bohužel jsem byl u druhé babičky, takže jsem vám to nemohl natočit. No nic, takže tohle by bylo k dnešnímu videu. Hype 10 odběratelů. Takže čus.